Dobrý den, vážení diváci, vážené kolegyně, kolegové, vítám vás na dalším panelu konference Ostrý start, tady z půdy Národního pedagogického institutu na Senovážném náměstí v Praze. Budeme diskutovat další téma konference, které se zabývá prací s heterogenní třídou. Já vítám kolegyně, které nám pomůžou dneska to téma odkrýt. My tu diskuzi máme rozdělenou na dvě části. V první části se podíváme na duševní zdraví, na klima pohodu ve třídě a v druhé části se budeme zabývat spoluprací asistenta pedagoga a učitele a vůbec tím, jak působit na žáka tak, aby to všechno hrálo dohromady a jak zvládnout právě heterogenní třídu. V prvním bloku tedy vítám Petru Cinkovou, psychoterapeutku z intervenčního centra Kladno. Dobrý den. Dobrý den. Vítám taky Veroniku Ješátkovou, která je speciální pedagožka a zastupuje Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání a zároveň i Národní pedagogický institut. Dobrý den. Dobrý den. A v neposlední řadě Libuši Danielkovou, která je ředitelkou školy, základní školy a mateřské školy Kořenského Praha. Dobrý den. Dobrý den. S dovolením začnu u vás. Můžu se zeptat, jak moc se letošní začátek školního roku liší od těch předchozích pro vás? V něčem se liší. Řekla bych, že oproti těm obvyklým začátkům školního roku je ještě o trošku ostřejší ten start. Takže liší se v tom, že se připravujeme na trošku větší kapacitu, než jsme měli předtím, protože jsme si zvýšili kapacitu na Lex Ukrajina. Tím pádem připravujeme se na nové žáky, kterých se nám hlásí daleko víc, než můžeme přijmout. Připravujeme se na to, jak budeme pracovat s jejich rodiči a připravujeme taky nové pedagogické pozice, jako třeba ukrajinský asistent pedagoga. Mm-hmm. Na tu heterogenní třídu už jsme trošku zvyklí, ale bude to ještě košatější, takže jsme začali tak, jak obvykle začínáme. Začínáme nějakým laděním, společnými školeními a podobně, tak tohle to bylo za včera a bylo zaměřeno na vztahy ve třídě. Takže to je společné, ale to, co se liší, je, že tam máme opravdu velký zájem žáků. V jednom kuse tiskneme nějaká rozhodnutí, bohužel o nepřijetí a už jsme natiskli spoustu těch o přijetí. Takže máme jako plnější ruce práce tady v tomto ohledu a jak říkám, vybíráme lidi na nové pedagogické pozice. Respektive dneska jsme našli budoucího ukrajinského asistenta. Gratuluju. Tak k tomu se určitě ještě dostaneme v druhé části. My, když jsme dávali dohromady tento blok, tak jsme vycházeli vlastně z takového desatera učitele pro práci v pestré nebo v heterogenní třídě. Jedno z těch témat, které je tam velmi žádoucí, je klima třídy, duševní zdraví. A to jak učitelů, tak i těch žáků, nebo možná jsem spíš měl říct napřed žáků, o které nám tady dneska jde určitě na první řadě, nebo o které nám jde především. Když se na to podíváme jenom trošičku ještě z většího pohledu, co to vlastně znamená pozitivní klima třídy? Nebo vůbec tady tohle sousloví, o kterém se často mluví, pozitivní klima ve škole, ve třídě? Já si to představuji jako atmosféru, kde mohou se děti aktivně zapojit, kde mohou pochybovat, kde se mohou dotazovat. Představuji si to jako takové tvořivé prostředí, pestré a inspirativní, které motivuje k tomu, aby se děti do školy těšily. Říkám si, že buď se na to klima můžeme dívat skrze věci, jenž můžeme ovlivnit v rámci školského systému. To jsou bezesporu prostory, jsou to pedagogové, je to jejich přístup. Pak když jsem o té otázce vlastně přemýšlela, tak mě napadlo dívat se na to klima mnohem ze širší perspektivy, klidně bych se nebála nazvat to třeba perspektivou pole, kde je to i o tom vlastně, jaká hodnota pro třeba rodiče má škola nebo vzdělání, jak oni sami se vztahují k té škole, pokud tam třeba sami docházeli, nebo pokud mají s některými učiteli nějakou zkušenost. Je to i pověst vlastně té školy nebo té třídy. Že myslím si, že tohle to všechno vlastně obsahuje to, jak se žák potom v té třídě cítí a s čím tam do toho prostoru jako takového vstupuje. Myslím, když mluvím o prostoru, nemusí to být jenom skutečně fyzický prostor, ale i do toho ducha místa, když tomu budeme chtít říkat nějak vznosně.
Mm-hmm. A jak se pozná negativní klima ve škole? Máte takovouhle zkušenost? Přišli jste někdy do školy, řekli jste si, tak tady to nehraje? Jak to vypadá? Jestli můžu, bohužel jsou školy, kde to klima není dobré. A já bych ještě doplnila to, co paní kolegyně říkala před chviličkou. To klima je velmi důležitý i pro učitele. To, jak se učiteli učí, a je to to, když vejde do třídy, jak mu tam je. Většina učitelů řekne, cítím se tady dobře, je mi tady dobře. Je to Tommy. A pokud je negativní klima, tak nejen, že tam není dobře učiteli, špatně se mu tam učí, nefungují vztahy mezi žáky, nefungují vztahy s učitelem a nemůže docházet k tomu, co vlastně chceme, k tomu vzdělávání, to, co v korporátech se už ví a chtějí, aby se každému dobře pracovalo a odváděl dobře svoji práci. Tak to v tom negativním klimatu prostě nepůjde. A jsem ráda, že jste zmínila, že to není jenom o třídě, ale je to o celé škole, o komunitě, ve které se nacházíme. Z toho, co říkáte, a vlastně je to asi už velice dobře známá věc, jenom dovolím si to připomenout, klima třídy má určitě vliv na vzdělávací výsledky žáků. Takže pozitivní, pozitivní, negativní, negativní. Když se podíváme na učitele, já jako učitel mám pečovat, je to můj závazek, jako mám pečovat o klima té třídy. Jaké k tomu mám třeba nástroje? Určitě jako učitel mám pečovat o klima třídy. A já si myslím, že i jako ředitel mám pečovat o klima celé školy. A souhlasím s kolegyněmi. A ještě k tomu musím dodat, že všem se tam musí líbit v té škole. Jo, nejenom těm žákům, jako i rodičům, učitelům, ale musí se tam líbit i rodičům, když tam přijdou. A je potřeba, aby se v té práci líbilo těm nepedagogům. My na nepedagogy strašně často zapomínáme. No, tak nějak se na ně zapomnělo, když se přidávalo v těch školách, ale to nebudeme tady teďka řešit. Já jsem se to pro ně snažila nějak vyřešit, aspoň v rámci toho pracoviště. A my potřebujeme jako táhnout za jeden pro vás úplně všichni. Když tam přichází teď ti noví žáci a nechceme, aby se to klima zvrtlo, tak oni prostě potřebují i nepedagogické pracovníky potkat v takové náladě, že prostě přijímají. Žádná škola nikdy nevznikla kvůli těm zaměstnancům. Vždycky to bylo kvůli těm žákům, že jo. Takže musíme to tak brát, že ti žáci jsou takový, jací jsou. Někdy se nám třeba nelíbí úplně všechno chování, ale prostě jsme tam pro ně a to je ta myšlenka. Čili my jsme ve službě a protože jsme ve službě, tak opečováváme to prostředí. S tím teda, jestli můžu, ještě velmi souvisí, že sice učitel je ve službě, ale neměl by být služebníkem, takže je důležitý, aby pečoval o sebe. Akord v dnešní době s tím přívalem nových žáků učitele nesmí zapomínat sami na sebe a o to duševní zdraví svoje velmi pečovat. Jinak, jestli můžu ještě zodpovědět tu otázku z mýho pohledu, nástroje učitel určitě má a měl by velmi dbát o klima třídy a určitě by měl začít tím vztahem. Je to o vztahu. Přistupovat k těm dětem správně, aby mu důvěřovali, cítili se v bezpečí, aby to, co říká, bylo smysluplný, konzistentní, jasný a čitelný. Tím se buduje ta důvěra, vztah. A potom se to promítne i do toho klimatu a zároveň i do těch vzdělávacích výsledků, pokud budeme mluvit o výsledcích. Vzpomínáte si na nějaký konkrétní nástroj, když mluvíte o nástroji, které v ruce má učitel? Mně přijde velmi dobrý nástroj ranní kruhy, kdy se můžou každé ráno sejít a netýká se to jenom prvního stupně, ale i na druhém stupni, když budu jako učitel věnovat těch 10 minut tomu, abych zjistil, co se děje, co ty děti prožívají a prožívali, tak nebudu mít nějaká přehnaná očekávání. Sice přijdu o 10 minut výuky, ale bohatě se mi to vrátí. Já to chci teda potvrdit. Tady teď se nebudu kasat jako ředitel, ale to je zkušenost učitelky. Já jsem si takhle v jedné třídě, kterou jsme dávno měli a byla hodně obsazená žáky cizinci, asi tak z polovičky, tak jsem si prostě řekla, že z té matematiky věnuju těch 15 minut na ranní kruh vždycky v pondělí, protože ty děti se potřebují naučit naslouchat jeden druhému. Takže jsme se prostě na matematice učili naslouchat jeden druhému a pak jsme na to stavili i další věci. Pomalu jsme přecházeli jako k těm matematickým záležitostem a na nich jsme se naučili naslouchat jeden druhému a stanovat si cíle, ale mně se to strašlivě vyplatilo. Ta třída, která se nám zdála
na začátku druhého stupně, že jako není moc života schopná a že se tam špatně učí, tak nám, a bylo to i samozřejmě další prací dalších kolegů, ale tak nám prostě prošla pak tím druhým stupněm a úplně se měnila před očima jako k lepšímu, protože jsme se opravdu učili naslouchat si navzájem. A tam já ranní kruhy vidím jako skvělý nástroj. A třídnické hodiny, ať už jsou potom jakoby v kruhu nebo jinak, třídnická hodina je podle mě taky další nástroj, kterým to jde hodně dělat. K tomu, jak funguje třída dohromady, k tomu bych se rád ještě dostal, až se víc dotkneme nově příchozích ukrajinských žáků, ale ještě zazněla jedna věc a to je, učitel nesmí zapomínat taky pečovat sám o sebe. My v Národním pedagogickém institutu máme vlastně docela velkou zkušenost s tím, kolik máme za sebou realizací kurzu třeba preventující syndrom vyhoření v pedagogické profesi. A myslím, že obecně i známo, že českým učitelům anebo pedagogům obecně tady ta záležitost hrozí. Je dost pomoci pro pedagogy, pro učitele, aby tady ten syndrom nebo vůbec vyhoření, jak chcete, jestli se s nimi má dobře pracovat, je kam šáhnout, je na koho se obrátit tady v České republice, umíme s tím dobře pracovat a vlastně ho preventovat? Teď vlastně zazněly dvě otázky, na které jsou dvě odpovědi. Podle mého té pomoci je dost, ale neumíme ji využívat. Už první věc, kterou by učitelé mohli využívat, jsou supervize, intervize. Ty zdroje, které mají v rámci školy, jako dobrá komunikace s vedením a podpora obou stran, jak učitelů směrem k vedení, tak od vedení k učitelům. Využívání podpory školního poradenského pracoviště a spousty dalších, ale my to moc v těch školách neumíme. Nebo jsou školy, které už dneska to umí a jsou takový, který pořád mají pocit, že jakmile tam pustí někoho dalšího, tak je to kontrola. A to je moc velká škoda. A co se týče syndromu vyhoření, ty kurzy jsou perfektní. Ale mně přijde, že to už je pozdě. To už hasíme požár. My bychom měli se snažit těm učitelům ukázat, že o sebe musí pečovat mnohem, mnohem dřív. Petro, máte takovou zkušenost vašeho intervenčního centra? Řešili jste takovéhle problémy? V rámci intervenčního centra se zaměříme trošku na jinou problematiku, ale jak tady mluvila kolegyně, jak si vlastně říkám, že je prýma, že učitelé mají pedagogická a poradenská centra, která mohou využít a je pro ně dostupná nějaká krizová pomoc nebo psychoterapeutická péče, protože v současné době ten systém péče, ať je psychologický, psychoterapeutické, psychiatrické, je skutečně jako aktuálně velmi přetížen. A není výjimka, že sedíme v hlavním městě, které je symbolem dostupnosti veškerých služeb, ale i tady se čeká na terapeutickou péči třeba půl roku, což v rámci syndromu vyhoření je fatální doba. Takže bych určitě podpořila učitele k tomu, aby pokud můžou, tak využívali primárně tahle centra, která jsou pro ně určená, než opravdu ztráceli čas tím, že budou na odbornou pomoc čekat mnoho měsíců. Není to otázka peněz? Není jsou tam problém finance? Půl roku mluvím o těch soukromých psychoterapeutech, kteří jsou placeni svými klienty. Pokud se bavíme o zdravotnických zařízeních nebo klinických psycholozích, tam ta čekací doba je bohužel někdy ještě delší. Je to skutečně v současné době jako velmi nehezká situace, ale je samozřejmě neseme následky covidové situace, neseme následky současné krize a ta společnost na to reaguje zpravidla nárůstem nějakých úzkostných onemocnění, poruch a podobných věcí. Dobře, takže pomoci je dost, musíme se asi naučit i lépe využívat. To je ten vzkaz, který tady teď Veronika asi řekla, vy jste potvrdila. Trošku obracím list, nebo se možná vracím teď do té třídy a na příchod ukrajinských žáků, nebo k příchodu ukrajinských žáků. S jejich příchodem se pravděpodobně může změnit i klima té třídy, když tak tomu samozřejmě můžete rozporovat. Jakou změnu v případě teda, že ji vnímáte, oni přinesou, nebo co to může znamenat? Přináší žáci z Ukrajiny nějaké nové výzvy, nebo již byly všechny pojmenovány a vlastně my to jenom zaškatulkujeme tam, kde už to dávno škatulkovat umíme a máme na to nasazené nástroje?
Jestli můžu. Příchod každého žáka do třídy může změnit klima třídy. Nemusí to být jako a priori ukrajinští žáci, i když tam ty výzvy já cítím, že přijdou, protože přichází z jiné kultury, mohou mít za sebou traumatické zážitky. My vlastně nevíme, čím vším si prošli, takže určitě jsou to výzvy pro učitele. A měl by učitel myslet na to, že vlastně neví, s čím to dítě přichází. Takže být citlivý, senzitivní a zároveň ale důsledný. Já vždycky říkám laskavá důslednost. To teď bude asi velmi akcentovaný, protože na Ukrajině ve školách, jak se učí trošičku jiným způsobem, tak některé naše projevy možná nedůslednosti můžou ti žáci vnímat jako slabost. Co je jazyková bariéra tady v tomhle vztahu? Tak jazyková bariéra, to je náročná věc, ale myslím si, že technologie trošku pomáhají vyřešit. Už existují překladače z češtiny do ukrajinštiny a naopak. A u nás třeba máme výhodu tu, že už před válkou na Ukrajině u nás bylo spousta ukrajinských dětí. Takže oni vlastně si dokáží pomáhat navzájem. A když filozofie školy spočívá v tom, že spolužák je tvůj nejlepší učitel, no tak tohle to jenom jako přeneseme teď těm novým žákům a oni si jako dokážou poradit. Takže tohle to, že tam jsou vlastně ti starousedlíci s ukrajinskou národností, může být pozitivní, protože se tam trošku dostáváme k tomu, že se tam cítí ti noví ukrajinští žáci jako přijatější. To, co na tom trošičku hrozí, je, že vytvoří takový gengy malinkatý, jo, v těch třídách, ale tam potom je to tak, jak říkala paní kolegyně, na těch pravidlech a na tom řádu v té škole, který tam přinášíme my, pedagogové, a který bychom jako spolu svorně měli držet. Samozřejmě, že ta pravidla nesmí být jakoby nad vztahy, jo, že jsou tam nějaké nárazníkové zóny a musíme se pohybovat i právě v intencích toho, že ne vždycky každý všemu hned porozumí, ale prostě brát je do té kultury, aby vnímali, jak to v té škole chodí, to je asi na začátku ta jedna z nejdůležitějších věcí. Bych možná si dovolila doplnit, že mě napadá, že skutečně v tuhle, jak jste zmínila, je důležité integrovat nebo snažit se integrovat ty příchozí děti, nevytvářet segregační třídy, které jsou tvořeny skutečně jenom z příchozích a kde vlastně by vznikalo úplné oddělení těch dětí na jednotlivé skupinky české versus ukrajinské děti, protože to si myslím, že dlouhodobě by vedlo k velkým obtížím v rámci těch škol. Mm-hmm. Jeden případ je, že si myslím, že by se ty adaptační skupiny jenom pro ukrajinské žáky dělat mohly. A to jsou tam ukončení deváťáci, kteří přijdou a strašně moc se potřebují naučit česky. A tak, jak jsme slyšeli v té úterní debatě s doporučením ministerstva školství, my ty ukončený deváťáky už vlastně nemáme, proč přijímat do základní školy. Ale oni ještě nejsou na tom tak dobře s češtinou, aby mohli postoupit na střední školu. A to jsem si říkala, že by třeba bylo fajn pro tuhle tu skupinu dětí, protože fakt si myslím, že jako dost vlastně nám tak vlajou ve vzduchu. Takže jim by mohlo pomoct to, že by se vytvořili skupinu pro fakt hodně intenzivní výuku českého jazyka a přípravu na ten přechod do středního vzdělávání v našich školách. Tak tam jsem si říkala, že by možná to stálo za úvahu o výjimce. Co by to v systému přineslo? V České republice je to teď aktuálně tak, že máme zhruba polovinu základních škol, ve kterých se zapsalo aktuálně nebo třeba ještě z jarního období, v nich zůstalo jeden, dva, tři ukrajinští žáci. Je spousta škol základních, které nemají ani jednoho. A ty možná nemůžou čerpat z té zkušenosti, o které vy jste tady teďka mluvila. Máte i pro ně nějaké doporučení? Navrhovala byste nějaké řešení, co byste takovým ředitelům, ředitelkám mohla ze své zkušenosti předat? Jak jste vlastně vy začali? My jsme začali... Myslíte s integrací cizinců?
To jsme začali ještě přede mnou, takže to je už velká řádka let. Vlastně já působím 10-11 let ve funkci ředitelky školy a ještě přede mnou kolegové tam prostě přibírali cizince. Prostě na tom Smíchově to tak je, že tam ti cizinci vždycky byli a vždycky tvořili celkem jako znatelné procento žáků té školy. A dělali jsme to tak, že tenkrát jsme využívali ministerský grant podpory výuky češtiny jako druhého jazyka a měli jsme na to systém, dokonce v září jsme dělali takový velmi intenzivní kurz a potom průběžné doučovací kurzy češtiny pro cizince. A snažili jsme se zapojit vždycky do nějaké zájmové činnosti, propojit to s tím neformálním vzděláváním. Hodně dobrý na to třeba byl pěvecký sbor, nebo po jistou dobu u nás fungoval orchestr. A oni prostě tím, že dělali společně něco jiného, kde ten jazyk tak moc nepotřebovali, tak se dokázali cítit přijatí a přišli si tam jako na svý. Takže nejenom ta podpora, že jsme teda se snažili opravdu hodně intenzivně učit česky a zapojovat do těch tříd, tak ale i teda v tom neformálním vzdělávání. No já jsem zjistila, když jsem byla ve Zlíně, že jako před 100 lety už to dělal Baťa, jo? Že když mu přijeli studenti odinuť, tak prostě tu partičku dal k těm českým studentům, no a jako dělejte, co můžete, že jo? A zkoušejte se domluvit, protože takže no to jsme zdaleka nepřišli ani u nás, ani jako jinde na školách a už se to 100 let ví, že to funguje. Prostě dávat ty děti dohromady má cenu. No. Mm-hmm. Tak, takhle. Veroniku rozesmál ten pěvecký sbor. Mně se to moc líbí, že jo. Právě skrz zpěv to může být velmi nenásilný, jednoduchý a že to by mohla být perfektní rada pro všechny školy. Děkuju za ten tip, vlastně ten message je neformální vzdělávání a jeho provazování s formálním je ten klíč. Pojďme se podívat ještě na jednu a velmi palčivou otázku týkající se dětí z Ukrajiny a to je ten fakt, že oni přichází z válečné zóny. Vlastně nepřichází dobrovolně, jejich rodiče pravděpodobně přišli v vlastně neúplném složení. Teď mi mám na mysli, že často samozřejmě přichází ženy s dětmi, často s malými dětmi. Jejich traumata, jejich prožitá válečná zkušenost, prostě důsledek ruské agrese je takový, že vlastně si svoje dětství bohužel takhle nepředstavovali a mají ho skalené válečným prožitkem, mnohdy velmi tvrdým. Je pravděpodobné, že i ve škole se budou projevovat tady ty traumatické zážitky. Jak má učitel reagovat, jak má asistent reagovat v té konkrétní třídě, jak poznat dítě s traumatem a co má udělat? Zajímavá otázka, jak poznat dítě s traumatem. Já možná zopakuju to, co tady zaznělo. A to je vlastně jako vlídnost a laskavost. Když budu ke zlobovému dítěti vlídná a laskavá, tak maximálně se mi vysměje, ale nepoškodí ho to. Když k traumatizovanému dítěti nebudu laskavá, ale budu k němu direktivní, tak ho budu retraumatizovat. Já bych možná ty projevy té traumatizace rozdělala takových třech velkých oblastí. Začala bych somatickým tématem, to znamená, co bude dělat jejich tělo. Pravděpodobně to můžou být děti, které budou častěji nemocné, budou náchylné k různým onemocněním, chřipkám a podobně. Budou to děti, které budou trpět na bolesti hlavy, bolesti bříška v nějaké zátěžové situaci, budou víc takzvaně somatizovat. Co se týče v oblasti emočního prožívání, musíme se připravit na to, že to mohou být děti, které budou na jednu stranu vzteklé, až třeba agresivní a můžou se dopouštět agrese vůči spolužákům. A nemusí tam být primární záměr toho, že chci někoho zranit nebo ublížit, ale bude to způsob, jak se vypořádám s vlastní bezmocí. Může to být i vlastně způsob, jak se vypořádám se svojí touhou po pomstě. Tomuhle z těch zkušeností, které máme, tak budou pravděpodobně inklinovat více chlapci. Dívky budou takové uzavřenější, bledší, s tím sníženým svalovým tenzem, to znamená, budou takové jako spíš tiší a uzavřenější a takový stažený celkově. S tím se bude pojit i třeba příjem potravy a dalších věcí. Ta oblast kognice
bývá v rámci posttraumatických poruch postižená v té míře, že dochází k problémům se soustředěním, k takové roztěkanosti, k problémům s uchováváním a vybavováním vzpomínek, myšlenek, to znamená v rámci školy zejména, teda učební látky. Určitě bych zmínila, jak jste mluvil o tom, že si prochází válečnými zážitky, to znamená, oni budou reagovat tělesně i na něco, co jim připomene, byť by nám to nepřipomnělo, ten válečný konflikt. To znamená různé nácviky, požární ochrany, nebo cvičení sirén první středu v měsíci, nebo prudké nějaké rány, okamžiky, kdy se jich někdo dotkne, aniž by jim to předtím řekl. Byla bych skutečně velmi opatrná nějak jako manipulovat s těmi dětmi, dotýkat se jich, aniž by to předtím bylo domluveno. A bude to trošku výzva. Na druhou stranu určitě jsem přesvědčená, že učitelé na to nebudou sami. A tak jako při práci s jakýmkoliv traumatizovaným dítětem je potřeba ošetřit tu situaci jak dítě jako takové, tak dítě v rodině. A zároveň si myslím, že škola zde má jedinečnou šanci a skvělý potenciál, že vlastně těm dětem může dát nějakou jistotu, stabilitu a bezpečí. Bezpečí vztahové, mám kamarády, mám učitelé, můžu si s ním povídat. Bezpečí prostorové, opakovat, že seš bezpečí, tady se ti nic nestane, nejsou tady žádný vrtulníky. Pokud slyšíš letadlo, je to letadlo lidí, kteří letí na dovolenou. Není to válečné letadlo, tady seš bezpečí, tady seš v pořádku. A je to určitě i bezpečí v rámci toho sycení, že může chodit na obědy, bude mít svoje místo k sezení, to jsou tvoje pastelky, o které se nebude s nikým dělit, nebo pracovní sešity, nebo cokoliv. Mm-hmm. Takže si myslím, že tohle to je obrovská, obrovská výhoda a potenciál škol jako takových. Mm. I ten režim, který přichází. Od pondělí do pátku mám rozvrh, který platí. Není ovlivněn tím, jestli je nějaký nálet, nebo nedej bože nějaký útok, je potřeba se někam přesunout. Ale vím, že ve středu mi v 9.45 začíná hodina matematiky. A tohle to všechno vytváří náš vnitřní pocit bezpečí. Mm-hmm. K tomu ale určitě vlastně patří i mluvit s dětma o té válce, že jo? Protože přece jenom to je součást jejich vlastních vzpomínek, ale taky zkušenosti a skutečnosti, kterou prožívá zbytek jejich rodiny třeba na Ukrajině, nebo velmi pravděpodobně o tom samotní rodiče doma hovoří, protože to prostě musí řešit. Jak mluvíte s dětma, nebo jak mluvit s dětma o válce a vůbec tuhle věc rozlousknout? Jak to děláte u vás ve škole? No, u nás ve škole se snažíme zjistit vlastně, o jaké děti jde, když přijdou nové děti. A vůbec to nezáleží, jestli jsou z Ukrajiny, anebo jestli jsou odinut. Takže paní psycholožka si obchází nové žáky celkem pravidelně a právě zjišťuje, jestli by tam třeba mohla být nějaká traumata. Můžu k tomu ještě dodat? Já bych ráda teď v podstatě jako odbřemenila učitele, aby neměli pocit, že musí ty děti diagnostikovat a zjišťovat ta jejich traumata. Je to o tom, že by měli být citliví a zjišťovat, že se něco děje a potom se obrátit na další odborníky, kteří už budou s těmi dětmi pracovat na tom traumatu. První věc by měla být to školské poradenské pracoviště. Jinak pro učitele určitě může být dobrým nástrojem karty identifikace ohroženého dítěte, které jsou na našich stránkách ČOSIVých, které pomůžou odhalit, co se může dít a jestli to může být trauma, pak se obracet na odborníky v tom školském poradenském pracovišti nebo i na další odborníky mimo školu. Jinak, co se týče toho mluvení, měli by být učitelé autentičtí. Mluvit o tom přirozeně, laskavě a dát dětem pocit, že mají nárok na ty pocity, které mají. Děkuji, že máme vlastně tolik řešení na problémy, které se tady objevují, že nejsme bezradní a že nacházíme ty způsoby. Já jsem v téhle souvislosti chtěl ještě zmínit webinář pro krizovou intervenci, který Národní pedagogický institut připravuje na přelom října a listopadu. Třídenní kurz, do kterého vlastně pedagogové taky můžou naskočit a spoustu těch věcí se tam naučit nebo si minimálně osvěžit. Nicméně, náš čas tady na toto téma se nachýlil.
Já děkuju moc jak Petře Cinkové, tak Veronice Ješátkové a samozřejmě Libuši Daňhelkové za to, že jste s námi ten čas trávili, že jste se podělili o to, co umíte a co víte a co nám určitě pomůže pracovat v heterogenní třídě lépe s ukrajinskými žáky. Díky. Děkujeme. Vítejte u druhého tématu našeho bloku. Budeme se bavit o učiteli a asistentovi pedagoga, o jejich spolupráci a o tom, jak pomáhají nejenom klimatu ve třídě, v heterogenní třídě. Vítám obměněné osazenstvo našeho bloku, samozřejmě paní ředitelku Libuši Daňhelkovou opět, dobrý den, ale zároveň vítám ještě asistentky pedagoga, jednak Olenu Keroniak a jednak Ninu Zorkinu. Dobrý den. A pak vítám pana docenta Zbyňka Němce z Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Vítejte. Dobrý den. Otvírám tuto část debaty jednoduchou otázkou. Poprosil bych o odpovědi z praxe, kterou určitě všichni máte. A to je, jak může pomoct asistent pedagoga při začleňování žáka z Ukrajiny do české třídy od 1. září 2022. Chci říct, že právě asistent pedagoga je jako spíš prostředník mezi učitelem, žákem a rodičem. Jak můžeme pomoct? Je důležité připravit celkově všechny děti, třídu a vysvětlit, které děti přišlo nám, s jakým právě mají cíly, s jaký země, aby hezky ho vyslovili, aby hezky ho pozdravili. Důležité také je najít patrona. Ten, který bude pomáhat celou dobu, bude s ním spolu sedět, když nebude paní asistentka nebo paní dvojezičná paní asistentka a pomáhat ve výuce a zároveň bude pomáhat a paní asistentka s přípravou domácí úkolu a seznámení s celou školou. Mm-hmm. Jak to vypadá u vás v mateřské škole? В материнській школі це такі, як випаде, скоро стейні, але трошечку інак, протоже часто не можу дати дітям тітен ніякі лісточок, з чим буду працювати, ніякі написи. Прото ділам з ними ніякі образки. Такі веду всюди, указую, що є в школі, сезнамім з дітьми. Ну так, мовим з родичі, часто прикладам. Jako tlumočník mezi rodiči a učitelem a taky s ředitelem školy, když děti byl ten zápis, taky byla jako tlumočnice. A co se jde o děti, tak hraju s nimi, když oni hrají, jdu tlumočím, taky seznamuji s jinými dětmi. Oni, když to dítě přijde, ona nemůže zapomenout všichni ty jména a ty jména pro něj je cizí. Jako no, v češtině a v ruštině, na Ukrajině, prostě jiná jména. No tak nějak, to jde pomalu. Podle toho, co říkáte, tak skoro neexistuje lepší pozice na začleňování dětí z Ukrajiny do české třídy, než je asistent pedagoga. Je to tak? Můžeme to tak parafrázovat? Určitě je velká výhoda, když právě asistent pedagoga mluví materským jazykem dítě. V dnešní dobu máme děti z Ukrajiny, já jako asistent, dvojezyčný asistent, tak opravdu jim pomáhám a oni se vždycky můžou obrátit na mě, jako děti a rodiče taky. Mm-hmm. Těch asistentů máme samozřejmě ve škole více druhů, ale vlastně řekla bych, že takové společné, co jim je, že ti asistenti mohou pozorovat, co se děje ve třídě a mohou být takovým hlídačem toho klimatu, hlídačem té nálady a velice dobře a oni se často naučí i bezeslovně spolupracovat s učitelem, tak velice dobře můžou vysílat signály, že se třeba jako něco děje nebo když tam potom jde o nějaký větší problém, tak to rozebrat. Ale to, co si myslím, že udělají hodně na začátku toho školního roku a já se těším na to, že budeme mít právě toho ukrajinského asistenta pedagoga, kromě Olenky, která působila jako dvojjazyčný asistent pedagoga a teď vlastně bude mít podobnou pozici, tak bude mít další osobu a že budou vítat ty dětičky a můžou na ně promluvit v jejich rodném jazyce. A tam si myslím, že je to takový symbol přijetí
do té školní komunity. Že je to důležité i pro ty rodiče, aby slyšeli svůj jazyk a aby věděli, měli důvěru, že o to jejich dítě bude postaráno. Takže ten jazyk, ten dorozumívací kanál, který vlastně skrz ty asistenty chceme vytvářet, tak to je vlastně symbol důvěry. Nechci si odpustit jednu poznámku, vy jste o tom teďka trochu mluvila. Vlastně my se bavíme hodně o asistentství, že jo, ve třídě nebo vůbec v tom českém školství, protože těch asistentů vlastně de facto může být víc a jako třeba rodič nebo člověk, který přímo není sehraný s tou školskou realitou, tak vlastně může přijít do školy a zjistit, že existuje školní asistent, že existuje asistent pedagoga, že existuje dvojjazyčný asistent, že existuje ukrajinský asistent nebo aktuálně bude. Takže jenom to jsem chtěl dodat na vysvětlenou. Všechno platí, každý má své specifika, různé druhy financování a asi i různé odpovědnosti, ale chtěl jsem to uvést teďka na pravou míru. Přerušil jsem. Já jsem se vlastně nadechoval s podobnou poznámkou. Já jsem trochu chtěl navázat na paní ředitelku a připomenout, že těch asistentů máme několik typů, což už teda tady padlo. Trochu se mezi sebou budou lišit, přece jenom zejména v těch jazykových dovednostech, protože dvojjazyční asistenti, stejně jako ukrajinští asistenti, budou mít velkou výhodu v té znalosti jazyka a ta jejich role bude tím pádem trochu jiná. Každopádně, ale abych doplnil to, co jinak kolegyně velmi pěkně řekly, v té praktické rovině jednou takovou obecnější poučkou. My vlastně u všech těch typů asistentů, ať už jsou to asistenti pedagoga nebo dvojjazyční asistenti, školní asistenti, tak říkáme, že mají dvě takové důležité role. Respektive jednu důležitou roli a jednu možná ještě důležitější. Já bych chtěl připomenout tu ještě důležitější, aby se na ní nezapomnělo. Ta důležitá role, která už tady padla, je podpora těch znevýhodněných žáků, ať už jsou to žáci s nějakým postižením, sociálním znevýhodněním nebo třeba žáci s odlišným mateřským jazykem. Nicméně ta možná leckdy ještě důležitější role je v tom, že ti asistenti mají pomáhat tomu učiteli taky s managementem celé té třídy. Mají pomáhat i s těmi ostatními žáky, ideálně tak, aby sám ten učitel jako přece jenom kvalifikovaný profesionál odborník měl víc času na to individuálně se věnovat těm potřebným žákům s nějakým znevýhodněním. Mm-hmm. Má začleňování žáků z Ukrajiny teď a myslím na ty vlastně 10 000 žáků, kteří se nám tady z měsíce na měsíc de facto objevili při zápisech. Má to nějaká specifika oproti tomu, co doposavat asistenti pedagoga vlastně dělali pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami nebo případně pro žáky cizince? Je to nějakým způsobem specifické třeba i ve vztahu k učiteli směrem od asistenta? Vidíte tam nějakou novinku, něco specifického? Určitě to bude mít specifika dvojí, vidíte, kolegyně mě zcela jistě doplní přesněji ze své vlastní praxe, ale ta dvojí specifika jsou jednak v tom jazyce. Práce s dětmi s odlišným mateřským jazykem je vždycky specifická právě v tom rozvoji těch jazykových kompetencí a trochu i v tom tlumočení. A pak u těch dětí, které přicházejí z Ukrajiny, tak bude určitě důležité nějak reflektovat to trauma, se kterým přicházejí, tedy přistupovat k ním nějak mimořádně citlivě, být citlivý na ty jejich projevy, být obezřetný v tom, jakým způsobem se mluví o tom tématu a nějak obecně empaticky vnímat tu jejich složitou situaci, ze které přicházejí do českých škol. Kolegyně mají určitě. Právě, že oni nejsou připraveni. Oni nejsou připraveni a oni jako nechtí. Já už mám zkušenost, máme děti, které přišly k nám v době války a když s nimi mluvím, takže oni počítají s tím a doufají, že za měsíc, dva oni se vrátí zpátky. Jako na jednu stranu oni chtějí se učit, protože to je zajímavé, něco nového, ale vždycky říkají, že ne, my pojedeme domů. Máme svůj domov, máme krásný byt, svůj pokojíček, máme kamarády, my nemůžeme tady být. Takže opravdu oni ještě takhle nejsou připraveni na tu školu. Nevím, jestli jste chtěli něco dodat, jestli vám do toho teď neskáču. Zaznamenal jsem nádech, ale pak jsem se chtěl právě zeptat, když tak jenom to odkláním, jaké konkrétní postupy vlastně se vám osvědčily. Na to jsem se chtěl zeptat, protože vidím, že jste si tady pro nás připravila takové ukázky, ale nechtěl jsem vám rozhodně brát jako slovo. Já jsem tam chtěla jenom hlavně zdůraznit tu dočasnost, jo, a to, s čím oni přijíždí. Oproti těm cizincům, které jsme měli předtím, tak ty se prostě smířovali s novým domovem a měli tu tendenci jak si brát to naše kulturní vzdělávání, jako jo, tak tady teďka budu bydlet, tak je mi to užitečný. Ale oni vlastně teď jsou tady
nevědí na jak dlouho a pokud vlastně ani to rozhodnutí není v té rodině nějakým způsobem komunikováno, hele, tak budeme tady nebo uvidíme, tak může to uvidíme trvat tak dlouho, že jako vlastně je to hodně znejisťuje. Čili je tam možná jako větší nejistota u těch dětí, čímž potom je to menší motivace. A pak jsem ještě zaznamenala jednu věc. Ti rodiče a tím pádem potom, jako ty děti nemůžou na tom být jinak, ti rodiče jsou jako někdy i, řeknu trošku naštvaní tím, že náš systém je nutí k tomu, aby teda chodili do školy. Jo, po těch 90 dnech už by teda měli se vzdělávat v našich školách. Oni někdy mají zájem zůstat u toho ukrajinského online vysílání a tak si to jako dělat po svým, protože pořád jim tam jako sedí ta naděje. A pak je tam ta kolize toho, že vlastně my zase tak úplně nabírat všechny do těch škol nemůžeme. A oni jsou tlačeni tím systémem a teďka vlastně si říkají, tak jako co po nás chtějí. Jo? Čili dostávají se svým způsobem do úzkých, jakoby mezi dva kameny, takže tam je zase vidět trošku ta demotivace. A my s ní musíme pracovat a samozřejmě jak s tím pracovat, no ukázat tomu dítěti, že v té škole to jako stojí za to a že i když to probíhá v češtině, to vzdělávání, tak to může být zajímavý. Čili snažíme se teď jako využít potenciál té nově zřízené pozice ukrajinského asistenta pedagoga k tomu, abychom pro ty děti udělali něco zajímavého. Jo? A v rámci toho klimatu ještě tam prostě dát další složky toho neformálního vzdělávání, fakt dělat jako zajímavé kroužky, takový, kde nebude tak moc záležet na tom jazyce, ale bude se tam něco vytvářet a tak prostě propojit i to neformální vzdělávání, aby ta škola mohla být zajímavá pro to dítě. A to právě jsou i ty hodiny češtiny. To právě pomůcky, které vyrábím, které no, stáhuju, kupuju a právě mám ráda tohleto, protože pracuji jiné s dětmi formou hry. Mm-hmm. Tím, aby trošku jich zapojím a oni pracují spolu. My nesedíme, my běháme. My běháme a jich to baví opravdu, že máme kostku, barevnou kostku, takže z toho oni vždycky jako se na to těší. Pak, když máte bombu, tak vždycky si ptáte, a kdy budeme hrát bombu, protože jsou bombo, oni právě ta slovní zásoba. Nejenom, že my hrajeme hru, a my právě, že opakujeme slovní zásobu a jim opravdu to pomáhá. A pro starší děti, takže mám takový právě, že příšery a to jsou jako pády, takže oni hezky se takhle naučí pády a k tím pádům pak potom musí takové ručičky přiřadit. Takže každému rozdávám, každý má dostane sádu a krásně pracuju. Komu to jde, některý právě, že starší se s tím pobaví, vzpomínají na dětství takový, protože to je zajímavé, že oni k tomu přeřadí každý z těch ručiček. A pro menší děti, takže máme komunikační kartičky, protože když budu vyslovovat každé slovo, opravdu dítě nepochopí. To je zbytečně. Takže děláme co? Takže máme kartičky a podle toho vytvoříme nějakou větičku, z větičky vytvoříme pak nějaký příběh a jich to baví, opravdu jich to baví. S časem postupně vždycky říkám, že na to musí mít čas. Nemůžeme za měsíc, dva chtít po dětech, aby oni perfektně mluvili česky. Nejde to. Takže no, takový, mám toho spousta. Díky za tu prezentaci vašich pomůcek a jenom mi dovolte otázku, jakým způsobem se domluváte s učitelem vlastně na tom, kam se to dítě posunulo v tom vzdělávání, jak probíhá ten vztah prakticky, třeba i v rovině výměny informací? Často komunikace, každý den s každou paní učitelkou se domluváme, co bude chtít po mně, co bude chtít po dítěti, takže opravdu u nás je krásná komunikace s paní učitelkou, s každou paní učitelkou. Takže vy nejenom, že běháte s těma dětma, vy tak trošku ještě běháte mezi těmi učiteli na tom druhém stupni, protože tam co předmět první a druhý stupni, opravdu, každý den, já už vím dopředu, co probíra, jakou látku, když mezi tím dělám svoje věci, ale když máme doučování, my jsme měli doučování, odpoledne doučování, tak jsme probírali to, co potřebuje paní učitelka. Po mně a po dětech. Právě, mm-hmm.
V ukrajinském vzdělávacím systému, aspoň tak, jak já jsem informován, tak ten přechod na ty proinkluzivní nebo prointegrační tendence ve školství teprve probíhá s tou reformou probíhající od roku zhruba 2018 nebo ještě možná se staršími prvky. To znamená, že v rámci nové ukrajinské školy se zavádí vlastně, nebo přistupuje se k zavádění asistentů pedagoga, k nějakým vyšetřením, které směřují třeba k speciálním nebo individuálním vzdělávacím plánům, a když tak mě prosím opravte. Nicméně vlastně ten počet těch žáků diagnostikovaných se speciálními vzdělávacími potřebami, počet asistentů a počet vůbec toho, řekněme, doprovodného expertního personálu tady k celé té oblasti, takže teď myslím tím třeba speciální pedagogy, školní psychologi, je stále velice nízký na ty miliony vlastně žáků v základních školách na Ukrajině. I u nás se určitě mezi žáky z Ukrajiny objeví speciální vzdělávací potřeby, nevyplývající pouze z té jejich, řekněme, sociální bariéry nebo z té, že neumí český jazyk, ale mohou být třeba zdravotního charakteru. Narazili jste na to už? Jak to vlastně, jak jste to řešili? Narazili jsme na to u žáků cizinců. Nevím teďka, jestli úplně tam šlo i o Ukrajince, ale vím o několika případech, kdy u žáka s odlišným mateřským jazykem jsme začali pozorovat, že to, co se děje, není jenom vina nebo způsobeno jenom tím odlišným mateřským jazykem. Mm-hmm. Takže jsme se potom museli samozřejmě pídit potom, jak toho žáka vyšetřit vlastně pedagogicko-psychologické poradně s tlumočníkem, nebo jak zajistit pro něj teda nějakou adekvátní diagnostiku. Samozřejmě pro poradny je tohle to daleko těžší oříšek, mm-hmm. než udělat to, co obvykle. Ale dokáží to, i když je to trošičku třeba na delší zařizování a delší schánění. Takže myslím si, že už nejméně ve dvou případech jsme tady na tuhletu situaci narazili. Jenom dvě drobnosti si můžu doplnit. Jednak ta diferenciální diagnostika je opravdu složitá, protože tam je potřeba vždycky odlišit vlastně to, co ovlivňuje ten odlišný mateřský jazyk a co může být způsobena nějakou jinou specifickou poruchou. Každopádně, co v tom může hodně pomoct a řada škol, myslím, že už to dneska využívá, je ta pozice školních speciálních pedagogů, kteří přece jen mají tu možnost věnovat se tomu konkrétnímu žákovi delší dobu, pozorovat ho třeba v hodině nebo i v několika hodinách, podívat se do jeho školních materiálů, a vlastně ta diferenciální diagnostika pro ně někdy může být i třeba snazší než pro zaměstnance těch školských poradenských zařízení. A pak jsem chtěl ještě doplnit té motivaci těch rodin, která je skutečně jako velmi důležitá. Tak my máme, byť trochu z jiného soudku, ale myslím si, že srovnatelně velmi dobrou zkušenost. My už pár let s obecně prospěšnou společností Nová škola realizujeme několik projektů, které směřují k tomu, aby asistenti pedagoga, kteří pracují v základních školách, tak aby zajišťovali, řekněme, více intenzivní podporu u sociálně znevýhodněných romských žáků v jejich rodinách, aby překročili ten práh školy a skutečně jako vydali se té rodině naproti, aby zajišťovali třeba nějaké doučování těch žáků přímo v té rodině, ale i tu komunikaci s rodiči. Často jsou to právě ty asistenti, kteří mají, nebo aspoň postupně získávají velkou důvěru těch rodičů, a myslím si, že tohle je věc, která má velký potenciál i třeba u těch ukrajinských asistentů nebo u těch dvojazyčných asistentů, když se povede vlastně otevřít jim i ten prostor trochu směrem ven z té školy, když se povede získat pro ně v tom úvazku čas, aby skutečně došli do té rodiny, kontaktovali pravidelně ty rodiče, takže to může podpořit jak motivaci těch rodičů a žáků, tak i větší důvěru mezi tou rodinou jako takovou a tou školou. Mm-hmm. Když se ještě teďka vrátím trošku možná o jednu úroveň výš nebo zpátky v té diskuzi, zajímalo mě, kde můžou být třecí plochy mezi asistentem pedagoga a učitelem. Mohli byste se k tomu ještě ze své praxe vyjádřit, na co bychom si vlastně jako asistenti nebo jako učitele, možná potažmo i jako ředitele s pohledem na celý pedagogický sbor měli dávat pozor? Já můžu v té obecné rovině, pardon, vám vzal slovo. Jenom v té obecné rovině, co třeba dokládají i některé jako výzkumy, které máme za sebou na pedagogické fakultě s kolegyněmi, a co dokládají i ze zahraniční praxe, třeba zahraniční zdroje. Jako velké riziko je, že ten asistent se stane takovým trochu soukromým učitelem toho konkrétního žáka. Že je tam velké riziko, že někteří učitelé, bohužel i v Čechách, mají, byť třeba i s dobrým úmyslem, ale mají trochu tendenci vlastně delegovat tu výuku těch konkrétních
potřebných dětí na toho asistenta. O toho, u těch cizojazyčných žáků to nebezpečí ještě o to větší, že vlastně ten asistent je ten, kdo mluví jazykem toho žáka, zatímco ten učitel často tím jazykem nemluví. A pak tam hrozí riziko, že vlastně učitel se rozhodne, že svěří tu výuku v podstatě téměř kompletně nebo úplně kompletně tomu asistentovi, což má svoji logiku z hlediska té znalosti toho jazyka, ale nemá to svoji logiku z hlediska těch pedagogických dovedností toho asistenta, protože jeho pedagogické vzdělání obvykle je spíš malé a rozhodně nezvládne z pedagogického hlediska to, co zvládá ten učitel. Tak to je velké riziko, před kterým nějak se snažíme dlouhodobě varovat i u běžných asistentů v jiných situacích ve školách a myslím si, že je dobře dát na toto riziko pozor i v téhle situaci. Mm-hmm. Díky. Je to tak, potvrzuju z praxe. A další riziko je to, že asistent bude třeba zkušenější a přijde tam jako začínající učitel do té třídy. A tam potom je riziko toho, že ten asistent jakoby převezme tu dominanci. Takže musíme dobře ladit ty minitýmy a opravdu si na to dáváme pozor, aby osobnostně nám asistenti jako nepřeválcovali ty učitele, protože máme i zkušenější asistenty a máme třeba novější učitele, takže tak je potřeba to jako personálně tohleto ohlídat a někdy třeba prospěje i změna meziročně nebo i třeba v rámci školního roku, když to tak vnímáme, někde se změní úvazky, tak je to prostě příležitost k tomu, aby se třeba udělal posun s těmi asistenty. Chcete k tomu ještě něco dodat? No, můžu říct, že ta spolupráce je taková promyšlená. Jako já se svou paní učitelkou, my táhneme za jeden pro vás, jsme vždycky říkali. My jdeme spolu, já jí pomáhám tím, že pomáhám, když ona vysvětluje látku, takže já pomůžu ostatním dětem. Neznamená, že já mám na starosti jedno dítě. Já můžu mít půlku třídy. Ale my spolupracujeme. Je to spolupráce, opravdu spolupráce. Ano, ve školce to taky, já tak dělám. Pokud učitelka věnuje jedné části třídy, to já prostě můžu být s menšími nebo s těmi cizinci. To není tak, že sedím vedle jednoho dítěte. Prostě kdo to potřebuje, tu pomoc v daný konkrétní moment toho času. Nebo... Děkuju. Obrátím naši pozornost trošku k tématu, které jsme nakousli v předchozím bloku, a to je syndrom vyhoření. Tady ta situace vlastně klade mimořádné nároky na psychiku taky, na kompetence určitě učitelů, stejně jako asistentů, a proto se chci zeptat, hrozí asistentům syndrom vyhoření? Myslím, že každé pomáhající profesi hrozí syndrom vyhoření a asistenti pedagoga patří mezi pomáhající profese, takže jednoznačně hrozí syndrom vyhoření i jim. A co si myslím, že by se tady dalo udělat užitečného, je víc tu asistentskou práci ocenit. A nemyslím teď úplně jenom ocenění finanční, které je tak jako určitě důležité, ale z mé zkušenosti ne vždycky ta práce asistentů je doceněná jinak než finančně. Tedy pokud bychom se mohli přimluvit za to, aby počínaje učiteli a řediteli a konče třeba ministerstvem školství, aby všichni ti zúčastnění aktéři v tom systému třeba častěji dávali asistentům najevo, že tu jejich práci vidí, že si váží toho, že tu práci dělají a že vnímají tu práci jako důležitou, tak to myslím, že by proti postupnému vyhoření určitě pomohlo. A pak samozřejmě pomáhá určitě jako u ostatních profesí nějaký rozvoj v té práci. To znamená, když ten člověk má možnost zažít pocit, že se nějak rozvíjí, že se zdokonaluje, ať už formou nějakých kurzů nebo i formou třeba nějakého více systematického vedení učitelem, jiným asistentem, tak to určitě je také dobře. A ještě bych řekla taky, že asistent vždycky musí přizpůsobit k učitelovi, k učitelu nějakou, ne? A když těch učitelů víc, to taky jako záležíš od nálady té učitelky. A když ještě musí jako jít od třídy do třídy, jako celý den, tam paní Klárka dneska má špatnou náladu, ta paní ještě něco tam si myslí. A ta asistentka musí prostě poržat, být jako takovým trošičku, jak říct, taková, mám mít takovou... Jako balanc. Balanc takový, ano, tak nějak sebe přizpůsobit. A to taky, jde náročně. A k tomu, že ještě asistent pedagoga nevždy má
uvázek takový, který chtěl by mít. Že vždycky, nebo půl uvázku, nebo ještě, to taký mínus. A často ten dvojjazyčný asistent může být jak 6 měsíců, pak 5 měsíců i ty prostě nevíš, budeš mít zítra práci nebo ne. Což je ještě o to náročnější. To opravdu máš pocit nejistoty. Máš malý plat a ještě k tomu... A máš rád děti, já chci tam pracovat. A nějaký lidi říkají, no, já tam byla už tam půl roku, nechci, já lepší půjdu někam jinam, kde budu prostě mít normální uvázek na nějaký dlouhší. Takže to je apel na to lepší ocenění, ať už finanční nebo nefinanční, jak o něm tady před chvíli bylo hovořeno. No a když ještě člověk si občas přečte některé články v médiích, že počty asistentů pedagoga by se měly jako snižovat a vidí někdy takové jako liknavé postupy poraden, že jako psát ty asistenty, tak potom si může ten asistent myslet, že opravdu o tu jeho práci zájem není. I když my učitelé opravdu vidíme, jak je to pro nás důležité. A já už bych nechtěla učit bez asistentů u nás ve škole a budu se velmi jako stavit za to, aby mohly být a abychom mohli mít nejenom asistenty, ale i to školské poradenské pracoviště a sociálního pedagoga, to je velké moje téma, taky hodně pomáhá. Takže myslím si, že bychom to měli brát, že je to prostě složka našeho vzdělávacího systému úplně neodmyslitelná a že asistenti zaslouží naše velké uznání. Máte zkušenost nějakou dobrou vlastně pomocí zvenčí, jako, nebo kdo vám pomůže, vlastně, na koho se obracíte s důvěrou, abyste zvládali s tou svojí profesi asistenta pedagoga vlastně dobře? Odkud přichází ty impulzy? Já mám právě čerpám takový inspiraci od Mety. Pomáhá Meta, opravdu pomáhá. Už léta spolupracujeme, jako chodíme na nějaké semináře, kurzy, celkově všechno. Mám už kontakty, když něco potřebuju, můžu zavolat kdykoliv a mi pomůžu s tím. Meta pomáhá výborně i učitelům. A kromě těch neziskových organizací, jako je třeba zmiňovaná Meta nebo Imbáze nebo další, které pracují s asistenty a dělají určitě velký kus práce, tak myslím, že ještě v řadě škol hodně pomáhá ta podpora těch školních poradenských pracovníků, že tam, kde už mají nějakou dobu etablované ty pozice školních speciálních pedagogů nebo školních psychologů a řada škol to má skutečně nastavené, takže tyhle ty pozice poradenské mají mimo jiné za úkol třeba to vedení asistentů, mají nastavený nějaký systém, kde s těmi asistenty v té škole se třeba jednou za měsíc, jednou za 14 dní pravidelně ve skupině potkávají a řeší s nimi ty jejich komplikované situace nebo dotazy, tak to si myslím, že je taky velká pomoc. Výborně, tak jsme skončili optimisticky. Děkuji vám za to, že jste se s náma podělili o to, co víte a děláte. Díky za pozvání. Děkuji vám. A všem děkuji za účast na našem panelu konference Ostrý start. Naschledanou.